Weird. Střílej na mutanty, ne? Tam to nejde. Když se prochází mutanta, já ho nemůžu zabít. To není dobrý. Pojď sem. Mě zabije. A to vím. Ale náboje. To není dobrý. Pryč. Aha. Tak ještě tohodle. Tak. A je vymalováno. No tamhle ještě není vymalováno. Sice nevidím, ale pokropím ho. Už jede mrtvola? Jo. Ještě něco? Co je tamhle? Nic. Tak, co na to brýle? Aha, já je nemám. Teda dalekohled. Takže jdu. Nic z nich nepadá, takový nástroje parádní. Hele. Mňami. Samozřejmě na ty samý náboje. Vypadá to, že trigeni z výzkumáku jsou po celém ostrově. Budeš muset být velmi opatrný. Ježišmarja. Ho nechci zabíjet. On mě vidí, ale. Někdo. Někdo mě rozhodně vidí. Jestli je to on, to nevím. Schovat. Dobrý. Ne, ne, ne. A budu se odprásknout. Je tak blbej, že po mně ani nejde. Dobře, dobře. A sakra. Rychle pryč. Pryč odsaď. Co se tady něco chrochtá? To bude asi tady zazdí. Co mi dejte? A je, už mutuju. Moje ruka zelená. Vypadá to, že se nakazil. Vždyť jsem si vzal protilátku. Protilátka by to měla zastavit. Ale netěsnost ochranné nádoby mohla nasytit vzduch mutagenem. To se asi...
požádám ho o vzorek. Hezký poprus. Mám pocit, že už není úplně člověkem. Ne. Teď se ze mě stane mutant a ještě sám sebe odprásknu, ne? Všechno to tady vybagruju. Tak. A tohle taky. Co pak to tady zbylo? Tak a jdeme. Ještě mám i nějakou kartu sem. Ta se bude tady hodit. A bude konec hry, konečně. Tak. Co to je? Ne, nepadej. Dobře, když to nejde tudy, tak to objedeme. Ale nepadej mi do lávy. Proč se musím otáčet tady na tom? Nevím proč. Protože to hází smyky jako blázen. Sakra. Tak co je? To nejde vůbec. Je, ono se tudy dá. Když se asi něco děje. Mě odprásknu i s autem. Tak, naskočit. A jedem. Ježiši Maria. Tak jeď. Nevidím, kam jedu. Au. To opravdu bolelo. Radši jdu, jeď. Tam jedu. A jedu blbě, určitě. Au. Neznám cestu. No, co když to jenom tak rychle prodrandím bez střílení? Tady z toho pohledu se nedá vůbec mířit. Takhle pojedu, jakože mě to vůbec nezajímá, no to je to naznačená ta cesta dokonce, tou trávou. Au. Tak tam jsem se trošku ztratil. A šlo to líp. Takže teda tudy. Tady pozelený. To přeskočím. Tak. A tady kam? To otočím. Tudy to rozjedu, přeskočím. No, to by šlo. Ukládám hru? Aha. Ježiši Maria, tak mě nebejte. No, to asi nebyl dobrý nápad tady zastavit. Ale už jsem dál. Teďka bych se mohl zase přepnout zpátky takhle.
trochu se mi z toho kouří, takže přesedláme. Tenhle má i raketomet. Se ty bílý okna, to je hrozný. Tak. Tady pokosím. Jestli tam nebude mít někdo raketomet. Ten tam čeká na smrt, tak. Raketomet! Radši pryč. Co to je za magora? Normální. Tak a skončil jsi. Co zahodím? Tohle. 4 rakety, lepší než nic. Tak já musím nahoru, z toho, že musím sem. Tady aspoň vybagru. Ňami, ňami. Pozdrav. Tak, co je to tady? Ukládá hru. A papání. Tak. Takže teďka tam. Že bych tam zajel autem. Tak a jedem. Pryč, pryč, pryč. Parchant. Dobře, půjdu pěšky. Chtěl jsem se projet, ale ne. Správně, správně. Chceš mě dostat? Běžec. Dej sem vestu. Tak. Já mám plno. Ty už v pořádku nejsi. Ještě někdo by tady mohl být. Tak ty se budeš schovávat, jo. Tak. Dobrý. Teď se změním v mutanta a bude. Najdi Kriegera. S nějakýho brumlajícího mutanta. Chrochtajícího. Proč jdou tak opatrně? To bylo dobrý, chcípnu. Dobře, dobře, já to vím. No jo, no jo. Podívám se sem. Co bych si na ně vzal, tohleto?
že teď nikdo nejde. Tak strategie číslo 3. Hezky otočka na hlavě. Oni mi to oplácej! To jsme se nedomluvili! To teda ne, to můžu jenom já. Sakra, oni mi to, ten konec nedají lehko. Tak to bude horší tohleto. Aspoň je to na férovku, 100 proti jednomu. Tady předpokládám, že tyhle dveře se mi zavřou, až oni vylezou. A já nemůžu zpátky, no samozřejmě. Brokádu. On ještě žije? To už tam byly snad jenom dva. Jsem myslel, že jsem ho dostal tím raketometem. Ale tak to uděláme jinak. Pojďte. Čekám na vás. Mám hnusně zelený ruce, ale... Všechno. Proč nemůžu vzít ten štít například? Raketomet. Nabito. A lékárna. Tady by se to mohlo uložit. Jsi v pořádku? Vypadám snad v pořádku. No je. S tím bych se netrápil, drahoušci. Nebudete žít tak dlouho, abyste viděl, co bude dál. To už vypadá jako konec.
A ještě jsem po něm vystřelil. Tak tady budu taky chvíli chcípat, jak se mi zdá. To jsem asi zabil lidí teďka. To bych asi neměl dělat. Jo, to jsem zabil. Dobře. Teď jsem nezabil nikoho. Taky není dobrý. Takže si vezmu brokovnici. Vědět, jak to udělat teda. Takže už jsem vyzkoušel všechno. Takže se vrátím zpátky k tomu. Tam zbyl jenom on. Ale co s ním, jako... Tak on by šel zabít třeba. Kdyby ty ostatní lamáci tady neblbli. Když tam takhle naslepo hodím granát. Co když tam hodím? Já nemám oslepující granáty. Zrovna když by se mi hodili. Hezké. Já ho sejmu. Kdo vás infikoval? Vstoupili jsme do toxické oblasti. Mutagen se dá ovládnout jenom podkožní injekcí. Přál bych si mít tu čest, ale nestihl jsem to sérum připravit. Stanete se nádherným vzorkem. Dejte tomu ještě hodinu. Jí bude stačit mnohem víc. Starok měl vždycky rád melodramata. Škoda, že neměl talent pro obchod. Doyle, to bys přece ne... Ale jistě, že jo. Práce pro vládu mě naučila, že tam, kde jsou zbraně, jsou i prachy. Proč si nezabil Kriegera sám? Trigeni jsou fanaticky oddaní a ty jsi jim právě zabil otce. Rád bych věděl, jak to přijmou, ale mám tady na prodej nějaký super mutagen. Doyle, dokud nám nedáš protilátku, neopustíš tento ostrov živý. Vím, že mi neuvěříš, dokud ti nebudu mířit pistolí na hlavu, ale je to pravda. Promiň, Jacku, budu ji potřebovat. Odpust mi, že ti nepotřesuju. Teď jsem se naštval. Jdu si pro tebe, kamaráde. Tak kolik těch bosáků tam bude? Zabij Doyla. Tak jo, já ho sejmu. Vestičky. A kde ho mám najít, mi neřeknou. To mám mít zpátky? Ne.
Nabiju. A jdu ho najít. Najít a zabít. A tady nejde nic odevřít. Hologram. Ten asi zabít nejde. To je všechno zavřený? Tak jsem se asi neměl vracet, mám jít dál. Někam, jestli to někam vede. Tady. Aha. Tak tady to. Co je tohle? Vejtah. Jedu někam nahoru konečně. Nějaký věže. Nikde nic. Ale já si znova nabiju něco. Abych viděl tu krásnou ruku. No, nenabiju. A další arzenál. Všeho plno. Tak jo. Tak tady bude ještě horší než tamten, jo. Co pak je to? Au, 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 au. Jau, co je? Jau. Parchanti nedají pokoj ani. Kde je? To jako chcíp, jo. Tomu nevěřím, ani kdyby to byla pravda. Ježišmarja. Tak to bude ještě hezký. Netrefím ani raketou. Nějaký neučí. Tak rakety ne. Tak to máme zase dělat takticky. Budu muset asi. Ještě posledního bosáka, snad už je poslední a pak už bude konečně konec. Takže, co si na to vemu, brokovnici, nevím, tady není nic účinného. Takže, ale tamhle to by mohlo vybouchnout. To je někde nějaký. Já nemám, já to nemám. Pusťte mě zpátky. Já nemám ostřelovačku. To je základ. Já už jsem zase mrtvej, to už nemá co mu hrát. Můžu si ještě vzít ty zbraně?